Dostala ráno borek. Fajně, že střídají. Si hraje, že? Jo, no. Ej, ten dráp. Jak ho vytáhl, dívej. I maličký. To potřebuje přidržet, ne? Au. Au. Počkej, dostaneš na vajal. Jo? Trsne. Budeš uvěděný. Jestli mu vyskočí, tak bych ho chtěl tak na kozak. Jo, ale on je asi agresivní, když tak skače. Když se netrefí. Ať, Vloděk, já bych utíkal. Něco mě láká k tobě. Obsidátní to, když to povede. Jo? To je zapnuté, jako? Ne, musíš to zapnout. Malým tlačítkem nahoře. Malým. Moje, tebe. Zanoli. Hej, Kamil. Tak ho vem za tlapy a přitáhni si ho, on možná půjde, ne? Nebo já nevím. Jestli to jako jde, nebo já nevím. Je to podražený mi přijde, no? Ne podražený, ne jako rozehrát. Tak, a do bradavky, a teď? Kolik má kilo? Asi ani na váhu prohraješ. Jak ono tam má obrovské packy. To se asi nenechá. On si zajede těma nechtíkama na ty vaja, tak nevím, jak je to. Jo, ještě miluju. Au. A co teď? A, tak, zdej se. Já nepočítám, že to rozpočítá očku. Ne, to je... Jako tak, jo. Zbytek, co se dělá Trošku nabanej za oko. No, já bych pomlčel o tom, to je, on potřebuje taky svoje, když já si dneska spočítám, že těžký kamo. Ty zásoby na zimu, tak to je taky To znamená co, že on teď vítězí jako, nebo co? Tam je poražený? Ty ho to ještě nepředstavoval. Ne, on už mi to vykládá, že ho příští rok máme. Ty se starý liberál, nebo co? Já ne. Proč? Máš špinavé zada, nebo co? Co? Hej! Já si skočím na záchod. Opatrně, no, ať teď někoho nebrve, protože ty to rozdívočil. Paneček jde pryč, no. Čau. Jo? A kdyby nahrou, nesmíš se říká, jo? Kamila, nesmíš se říkat, jo? Vykončí hra. Myslím, že teď už je celkem divoký. On je rozvaděný, no. Kamile, nešaví mu na uši, on to nemá rád. Dokuj to miluje. Flagre před